Všechno nejlepší, kluku Diano. Holky, děkuju, ale proč kluku? Není to můj bracha, je to jenom Dima, můj kluk. No právě, Diano, Dima je tvůj kluk a proto všechno nejlepší kluku. Mimochodem, Diano, kolik je Dimovi? 16. Přeju si, aby mi bylo taky 16. Diano, bude oslava. A koho pozve, nevíš to? Jo, já nevím, zeptal jsem se ho, ale nic neřekl. Prečo to bude překvapko? O, Diano, kde je tvůj Dima oslavenec? Možná bude oslavat s jinýma. Jsem si jistá, že dneska Dima nepřijde do školy. Ráno se načančal, myslím, že šel na rande. Poslyš, Jano, ráno jsem mluvila s Dimou a řekl, že přijde do školy. Diano, tak co, máš už pro Dimu nějaký dárek? Jo, pošle mu pusinky. Moc vtipný. Víte co, 10. G, vaše vtipy mě neuráží. 9. A a já oslavíme Dimovy narozky a vy se budete dívat přes klíčovou dírku. Opravdu, Diano? Dima řekl, že 10. G půjde taky na jeho oslavu. Že to bude větší sranda. Sakra. Diano, je to pravda? Jo, je, Julčo. Dima to chce. Mohl by pozvat celou školu. Nastě, slyšela jsi to? Dneska má Dima narozky, jak jsem o tom nemohla vědět. Dašo, já nevím, ty sleduješ jeho život. Dimo, to je husté, že ti je 16. Jo, už jsem skoro dospělej. A já bych si přála, mě 16. Jo, a moji rodiče mi brzy koupí nový auto. Dimo, nevytahuj se, moji rodiče mi řekli, že mi koupí 2 auta, až mi bude 16. Necháme tady ty krabice a půjdeme do třídy. Keve, uvidíš, že až mi rodiče koupí to nový auto, tak se se mnou Diana nikdy nerozejde. Dimo, mě tvoje Diana celkem nezajímá. Ale Dimo, co je v těch krabicích? Jak co, nějaký dobroty, ne? Tyhle dobroty jsou pro 9. A a tyhle pro 10. G. Donaty, Dimo, a proč si donesli sladkosti pro 10. G? Jo, oni jsou špatná bando. Ale no tak kluci, mám přece narozky, všichni ve škole se musí mít dobře. No tak jo, Dimo, tak zůstaň taky, jaký jsi. Pojďme už do třídy. Patriku, zkazíme Dimovi narozeninovou oslavu. Ne, Arto, on nás taky pozval. Páni oslanec! Nastav uši, zatáhnu ti za ně. Já první. Diano, Diano, Dima je tady. Dimo, všechno nejlepší. A jsme u toho, romantika. No, teďka máme tu romantiku my. Hej, kluci. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct. Nemůžu to vystát. Tak jdi dolů a udělej s tím něco. Jak bych mohla, ani pro něj nemám dárek. Můžeš ho vždycky objednat. Tak jdeme. Všechno nejlepší, všechno nejlepší, všechno. Tak jo, stop, přestaňte, děkuju vám všem. Zvu vás všechny po škole do partybusu a pak pojedeme do klubu a tam budeme pařit. Dimo, pozval si 10. G? Ahoj Dimo, všechno nejlepší. Ahoj Dašo. O, 8. třída je tu taky. Díky, Dášo. I tobě všechno nejlepší. Sakra, jsem z té Dáši unavená. Jo, no, doufám, že dneska zají tu oslavu. Holky, radši se otočte a jděte nahoru. Dimo, všechno nejlepší k narozkám. Přeju ti všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, dobrý známky a ať na mě často myslíš. Bravo, Dášo. To bylo nejlepší přání za dnešek. Mimochodem, Dimo, Dáša ti objednala dárek, brzy přijde. Diana, já jsem v šoku. Nastě, tak co, vypadala jsem dobře? Všechno bylo v pohodě, dobře ty. Doufám, že se mu bude líbit ten dárek. Mimochodem, už dorazil. Jdem pro něj. Jdeme. Dimo, vidím, že tě Dáša furt miluje. Ona nedá pokoj. Samozřejmě, že je Dima takový přítel. Říká, že miluje Dianu, ale obejme Dášu, když přijde. Všichni jsme to viděli. Ticho, Diano, já za to nemůžu. Ona prostě přišla. Já miluju tebe. Fajn, Dimo. Neměli bychom se hádat. Dneska jsou tvý narozky. Ale už neobjímej Dášu. Diano, on ti dává pusy a říká ti, že tě miluje. A v noci tě objímá, a v noci tě objímá. Páni, Dima nás pozval na svoje narozky. To je hustý. Jasně, že nás pozval, Maruško. Víš, že bez 10. G to nebudou narozky, ale babičtina večeře. A MC Art bude hvězdou party. Arte, v klidu ty MC. My jsme všichni hustí v 10. G.
No a obzvlášť Patrik, já ukážu Julii svůj nový tanec. Nastěho, myslíš, že se mu bude líbit můj dárek? Jasně, že Dášo, podívej, jak pěkný balónek to je. Pro mého medvídka, a co Diana, vždycky mu dává jenom srdce, který nikdo nepotřebuje, tak jdeme. Dýmo, a půjdou na partybus i Nastě a Dáša? Jučo, jasně, že půjdou. Neviděla jsi, jak Dáša obejmula Dýmu? Aha, a řekla, že mu objednala dárek. Dýmo, jestli si pozval tyhle prcky do partybusu, tak tě nepochopím. Jo, Dýmo, a neměl si pozývat ani 10G. Nastě, jdi! Dáša, co je s tebou? Jdi dát Dýmovi ten dárek. Nastě, počkej, mluví o nás. Co? Poslyšte lidi, nezajímá mě 10G, ale ten fakt, že Dýma pozval Dášu a Nastu z 8, je moc. Co tam budou dělat? Opravdu ani nevím, jak Dáša může vědět o mých narozeninách. Kluci, vy jste jí to řekli? Dýmo, ty víš, že já se s ním ani nebavím. Možná jim to řekla 10G, ale my určitě ne, Dýmo. Dýmo, pokud zjistím, že lžeš, udělám všechno pro to, aby na tvoji narozeninovou oslavu nikdo nepřišel. Bude sranda jenom s Nastou a Dášou. No a dost, Dáša a Nanty nepřijdou do toho partybusu. Hej Arte, že jsem je nepozýval? To já nevím. Jo, tak on neví. Keve, řekni jim to. Co já mám říct, já nevím, koho jsi pozval, já vím, že jsi pozval 9A a 10G, to je všechno. Slyšíš, Diano, 9A a 10G, nemůžu to Dášu už vystat, pořádně sleduje. Nastěho, slyšela jsi to? Takže si koupila Dýmovi dárek zbytečně, ani nás nepozve na oslavu, ani nám nekoupí bombony. Nastěho, já ti říkala, že to je špatný nápad. Dášo, neboj, jestli nepůjdeme na tu oslavu, tak nikdo nepůjde. Nastěho, a jak? On si pronajmul partybus, objednal jídlo a už jsou připravený. Jsou? Všechno to pokazíme. Fajn, Dýmo, věřím ti. Uklidni se a posaď se. O, donuty, pečivo. Co budeme dělat? To jako všechno sežereme? Ne, jdi do jídelny a přines chili. Chili? Nastě, co tě myslíš? Dášo, jdeme na ten partybus a ne 9A nebo 10G. Aha. Vím, že to je špatný, ale tohle je moje jediná naděje, jak jít na Dýmovu oslavu. Dášo, kde jsi? Našla jsem to. Dej mi to, chci, aby hodně trpěli. Nastě, rychle, co když nás někdo uvidí? Dášo, neboj, dáme to tam a potom s náma bude Dýma tančit v partybuse. Ale co když si to Dýma taky dá? Dášo, přestaň fňučet. Chceš pařit s Dýmou nebo ne? Jdeme. Tak počkejte, nikdo neodchází ze třídy, já přinesu něco dobrýho. Sladkosti. Patriku, pojď sem. Už přišel partybus? Ne, Patrik a já vám něco sladkého doneseme. Miluju sladký. No tak Patriku, dělej, přestavka není navždy. Už běžím. Tak Patriku, tohle je pro 10G, vemte si ten džus. Tak jo. Nastě, co se teď bude dít? Všechno bude v pohodě. Zatímco si budou máchat huby, tak budeme v partybuse s Dýmou. Lidi, máme tu donaty, Dýma je super. Tak, každý má jeden, jo? Protože vím, že Maruška sní 3 na 1. Jo, Maruško, seš poslední, známe tě. Protože jestli půjdeš první. Už jenom 1 hodinu a jsme v partybusu. Jo, budem pařit. Lidi, pro vás mám speciální dobroty a donaty pro ně. Miluju dobroty. Chci tuhle. Myslím, že si taky vezmu tu bílou. Já chci taky tuhle. A já si dám tu čokoládovou. Julio, vám si oběd. Už jdu, Kebe. Tak jo, lidi, po týhle hodině přijede ta limuzína a jedeme na tu party. Samozřejmě, Dýmo. Jestli někdo nemá rád donuty, může je dát mě. Maruško, buď potichu.
co to je? To nechápu, proč to pálí. Kruci lidi, to je pást. Kde je ten oslavenec? Dimo, co to je za dobroty? Dimo, co to je? Speciální dobroty? Lidi, máte taky oheň v krku? Oh my god! Fuj! Lidi, co se děje? Hej lidi, co je to s váma? Já jsem se snažil donést to nejlepší. Fuj, to pálí!